Vážení a milí přátelé, já natáčím zpoza dveří. Bohunka šla hned, když jsem vzala foťák tady k vlastně dveříčkám. A byla tam taková krásná scénka, on ležel úplně Matyášek, takový jako vyvrácený, nožičky do vzduchu. Teď se trošku, jak se pohla Bohunka, tak se pohnul i Matyášek. A Bohunka ležela vedle kocourka, hlavičku na něm položenou. Pojďme k Bohunce srdíčkové. Bohunka je momentálně velká pacientka srdíčkového útulku. A v podstatě jsme přišli na to, nebo všimli jsme si, že ona je jakoby slabší, že je taková zvláštní, že je potřeba jí vyšetřit. Teď jsem vyšla dovnitř, do pokojíčku, že je potřeba zjistit, jestli se něco neděje, a ono se dělo. Vysokánsky ledviny nahoře, diabetes byl zjištěný, řekneme si to v kostičce. Teď jsme přišli na další události, udělal se podrobný rozbor moči, protože tam je ještě jeden problém. My, když jsme měli moč k dispozici, tak jsme v podstatě tam úplně všechno nebylo patrné, ale zase nám to ukázalo, že tam může být diabetes, a Bohunka, s ní je to těžké, protože když ji vezmete na vyšetřovací stůl, tak ona se mezi tím vyčůrá z toho stresu, když ji odchytáváte a tak dále. A my nedokážeme jí jakoby mnohdy sterilně odebrat moč, ale teď se nám to povedlo a zjistilo se, že tam můžou být další spojitosti, protože ona měla pod mikroskopem vlastně na tom vzorečku z moči měla válce, a to znamená, že má zánět ledviné pánvičky, a ono to může souviset s vlastně těmi vysokánskými hodnotami ledvin, a může to ještě do budoucna být dobré, anebo také nemusí. Víme, že můžeme na ty ledviny zacílit, nebo na tu ledvinou pánvičku, na ten zánět zacílit antibiotiky, a záleží na tom, jak to tělíčko bude silné, protože mnohdy my to zažíváme především u pemprsáčku, tady tyhle ty aférky s ledvinou pánvičkou, ale je to nebezpečný, protože třeba u kuřátka pemprsajdy, tam když měla po třetí zánět ledviné pánvičky, tak to nedopadlo už dobře, ale byl to přesto to byl pemprsáček. A my budeme doufat, že u Bohunky se podaří zázrak, nevíme to, může to nedopadnout, ale může to taky dopadnout dobře. A já jsem chtěla říct, že tam je ještě vlastně záležitost toho diabetu, který řešíme momentálně s naší paní doktorkou Verunkou, endokrinoložkou, a máme to takzvaně jakoby ještě nastavený tak, že u kočiček existuje, že ten diabetes, byť by ten dlouhodobý cukr ona měla zvýšený, takže už tam nějakou dobu v ní ten problém, ta ledviné pánvičky bujel, a ten diabetes také, ale může mít souvislost i s jiným onemocněním a může odeznít. To se nám stalo v několika případech v minulosti. A samozřejmě může to být diabetička. My už máme fíglíky, jak i ten inzulínek podáváme, musíme do toho i měřit sem tam. No a uvidíme, držte palečky, je to zlatíčko, že jo, naše, i když se s náma moc nekamarádí, tak je to naše milovaná Bohunka srdíčková. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.